Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milé pane, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Tady je Radženíš a jdu na to. Naladím se na vás, vytáhnu si jednu kartu, tahle tam mi chodí. A obsidián černý. Karta představuje to, čeho máte dosáhnout v únoru. Pojďme si ji přečíst. Jste roztěkaní, dělá vám potíže soustředit se na to, co je důležité. Věnujte pozornost všemu, co se kolem vás děje. A srovnejte si své priority. Vyřizujte jednu záležitost po druhé. Nerozptilujte se. A zaměřte se na dosažení svého cíle. Obsidian je spojený s andělem soustředění, který říká, jsem naprosto soustředěný. A veškeré záležitosti se mi daří dotáhnout do konce. Pro co se rozhodnu, toho dosáhnu.
Dávám pozor a pečlivě naslouchám. Všímám si toho, co potřebuji já i co potřebují ostatní. No, tak, co kresba na to? Je to tak, no. Drží mě to v první čakře. První čakra jako kdyby říkala, zaměř se na finance, zaměř se na praktický, zaměř se na rodinu, na vztahy v ní, na to, čím můžeš být prospěšný rodině. A zaměř se na to, že jsi rozený organizátor, že si dokážeš seřadit ty priority, že si dokážeš stanovit nějaký plán, že se dokážeš naladit na potřeby celku. A že jsi schopný jakoby se intuitivně naladit na to, co se děje. Že nemusíš se spolíhat na to, co ti kdo řekne, nebo co víš, ale vnitřním zrakem se rozhlédni do situace. Tam najdeš jakoby úskalí a tak. Je tady také to, že vás všechno jakoby musí bavit. A to tady jakoby přesahuje trošičku. Ne. To odvolávám. A to je nějaká moje záležitost, že to tak vnímám. Jako jo, potřebujete radost? Ano, potřebujete radost. Potřebujete radost k tomu, abyste mohli něco dělat a vykonávat. Nějakou povinnost. To znamená, vy si tam potřebujete žít nějaký odměnový systém svůj vlastní. Potřebujete se jasně jakoby vymezit druhým, ne druhým lidem, ale potřebujete se jasně vymezit, aby druzí věděli, jak ty věci máte. Je tam ale cítit nějaký zákaz. A ten moment, kdy je něco zákazem, tak to není jako v pořádku. Tam potřebuje. Tam neby neměl být zákaz, tam by měla být dohoda. Kde vysvětlím, jak ty věci mám, zeptám se, jak to má ten druhý a pak z toho jakoby vzešlo nějaké řešení. A je tam jako zákaz mít rád? Je tam zákaz, aby mi druzí projevovali lásku? Je to nějaká taktika, jak se ochránit před nějakým zraněním. Takže vlastně jakoby vystupuju do pozice nadřazené, jako jsem přece matka, jsem přece učitelka, jsem přece namísto toho, abych se stoupil do role jako přátelství, parťáctví. Jo, je tam jakoby snaha být jedinečný, jenže tím jakoby znemožňuji, aby se druzí ke mně přiblížili jako v rovině lidský. Souvisí to s tím, že potřebuji být dokonalý. Další vhled do čaker je zbytečný, dobře. Podíváme se, co karty na to. Zahlíd jsem jako na spodku balíčku poustevníka. Ten mi říká něco o tom, že samota se vám nedá věřit, že samota je něco, co si vy vědomě jakoby volíte, a pokud se pokud tím chcete vyvolat dojem, že nějakého soucitu, tak vám to ani já, ani nikdo jiný neuvěří, protože to je vaše rozhodnutí a souvisí to s tím, o čem jsem hovořil. Tak, jak tedy dosáhnout toho? To nám brání, to, co jsme si vymalovali, ale jak dosáhnout toho, co říká obsidián. Máme tady tvůrčího člověka, někoho, kdo poctivě maká a věnuje se práci. Proč? Aby vydělal. Takže vlastně vy se máte soustředit na proces vydělávání peněz.
Pak tu máme kartu průlomu, kartu triumfu. Je to vítěz mysli nad situací. Je to karta, která vlastně přináší naději. Jo, protože tam to vyjasnění dává klid všem, dává klid celku. Tím, že něco vyjasním, něco nového se otevírá. Takže je to vítězství nejenom pro vás, ale i pro ostatní. Ale také je tady vidět karta myslitele, což je král mečů, pragmatika, která ho činí vlastně, ta karta vlastně jakoby vás činí chladnějšími, citově chladnějšími. Může to trošičku souviset s tím, co kdyby o vás lidi zjistili, že jste o něco chladnější, než předstíráte. Což když by lidi zjistili, že polovina vaší lásky je studená, vypočítaná. Přesto to není špatně. Je tu kvalita rozvedeného muže, mimochodem. A chodí mi. Anděl soustředění. Nemůže vám v nějaké záležitosti pomoct někdo z vaší minulosti? Třeba váš bývalý muž? Nemůže váš muž, váš bývalý ve svém poli expertízy něco vám zařídit, něco vám usnadnit? Že jestli máte dosáhnout nějaké soustředěnosti, tak je možné, že s tím tentokrát budou souviset druzí lidé a to, jestli jim dám prostor k tomu se realizovat. A nebo jestli zase na to budu sám a budu se trápit nějakými věcmi, anebo dám vydělat někomu jinému, ale ne někomu z rodiny. My ještě chodíme. Takže tak. Když si vezmu zpátky kresbu, tak si říkám, jak bych to pro vás shrnul. Sice toto je karta jakési zmatenosti, ale neznamená to ještě, že je to nutně špatně. Co když? A je to otázka do placu. Co když si můžete v únoru dovolit být na chvíli zmatení? Co když jediné, co potřebujete, je trošičku pracovat a v té práci nechat jakoby situaci, aby se vyvinula a vyjasnila sama, popřípadě, aby vám někdo pomohl. Já si tady napíšu, dovol si být zmatený, nebo buď zmatený. Tím přispěješ do toho celku nejvíc. Protože když ty budeš zmatený, každý si přebere díl své odpovědnosti za celou situaci sám. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.